Kláním se, madam. Lorde Sheltne, je to pro mě v skutku velkou ctí. Náš pan Roye vám předvede ty šperky, které jsem pro vás dal připravit. Když dovolíte, tak vás na okamžik opustím. Ukážu vám nejdřív ty, o kterých jsme se domluvili telefonicky. Buďte tak laskav, podejte mi je. Zde račte. Tak tohle si beru. Tady je několik souprav, mezi kterými si můžete vybrat. Hezké, vidíte, má drahá. To si taky vezmu. A tady je briliantový náhrdelník, který jsem vám nabízel. Je pěkný, beru ho. Dejte to stranou pro lorda Sheltona. Co stojí? 5 500 000 franků. Mám vám ty šperky poslat? Ne, vezmu si je. Uctivě děkuju. Díky. Naschledanou. Račte, prosím. To byl obchůdek, vidíte? To bych řekl. Lord Sheldon je známý boháč. Pane řediteli? Ano, co pak je? Co se děje? Přece jen docela běžný vrah, člověk jako vy a já, dámy a pánové. Zločiny ovšem, že je napáchal, ale počet jeho obětí je směšně malý, když je srovnáme s obětmi, které zaviní dopravní nehody. Vyhodil do vzduchu letadla, zavinil pár srážek vlaků, ale vrahové za volantem nás mnohem víc ohrozí, ačkoliv se proti ním zatím dělá málo. Ať je to tak či tak, běda tobě, Fantomasi. Můžeš mít třeba 100 tváří, hlavu však máš jen jedinou. Nezvedej ji tak moc, nakonec o ní přijdeš. Já ti ji dám useknout, Fantomasi. Kdo se směje naposled, ten se směje nejlíp. Ano, důvěřujte mi, nyní už nemáte žádný důvod k zneklidnění. Díky, pane komisaři.
Právě k vám promluvil pan komisař Žív, který laskavě přišel do našeho studia, aby rozptýlil vaše obavy a potvrdil vám, že policie bdí. Tím končí náš dopolední program a odpolední začíná. Ne, vážně, policie to přehání. A dobrý, my jsme ti co klamou veřejnost. No, to se ví, my zrovna. Haló, obtah první stránky. Trochu přeháníš v tom článku, ne? Poslouchejte, pánové. Stín Fantomas. Fantomasy, ty jsi jen stín. Ale to je přece dobrý titul, ne? No, za moc nestojí. Je to prostě skvělý, ty to mohou být rozumíš. A ty všemu, že? Až se nám začne Fantomas mstít, ty budeš první na řadě. Spočítá ti všechny tvoje skandály a budeš za ně tykat. Není to trochu řvavé? Nejsou to spíš jen fráze? Víš co, starej se o svý fotky. Já myslím, že je to prýmá. Je to vynikající. No marný to není, vážně. Tvrdíte, že policie bdí. Ne, pane komisaři, vůbec nebdí a klame nás. Vy jste si vymysleli muže se stovkou tváří, abyste nestratili svou tvář. To ale dal by se využít lépe. Bytová krize, vinen je Fantomas. Klesají mzdy, stoupají ceny, Fantomas. No to je ohromný. Chtěl jsi přece, abych byl současný, ne? No všem. No tak jsem. Kdo zavinil zvýšení daní? Fantomas. Báječný hromosvod vždy a všude. Nedá se chytit. Za všechno může jen Fantomas. No tak, co tomu říkáš, Brouku? Až teď se mě ptáš na můj názor? Já si myslím, že to je naprosto pitomé. A dobrý, že láska je slepá. Tak, já ti povím, kdo se tím bude nejvíc bavit. Kdo pak? Pan Tomas. Přál bych si, aby byl opravdu živý, abys ho mohla potkat na ulici. No a co? Myslíš, že bych měla strach? Ten člověk musí být báječný. A já si zas často říkám, proč ty se mi zdáš být tak báječná. Hm? Ale vzdor tomu tvůj článek je špatný. Víš, měl bys umět trochu snít, měl bys mít trochu větší fantazii. Kdyby Fantomas neexistoval, musel bys ho vymyslet. Broučku, dej mi pusu. Dej mi pusu. Ty jsi mi teď dala skvělý nápad. Dala a nápad? Ano, pojď. Kam jdeme? Za Fantomasem. Za Fantomasem? Miláčku, jsi připravený? Ano. Pozor. Tak teď. Nehýbej se, vezmu to ještě jednou. OK, v pořádku. Netvor promluvil. Rozhovor s Fantomasem. Kupte si pařížský kurýr. Rozhovor s Fantomasem. Svět je hříčkou v rukou blázna. Kupte si pařížský kurýr. Rozhovor s Fantomasem. Svět je hříčkou v rukou blázna. Brzy se stanu pánem všech zemí. Lidstvo je teď v mojich rukou. V krátké době budu mít nové tajné zbraně. Tajné zbraně. Kdyby je nežvanil. Základ všeho je pěchota, ne tajná zbraň. Už je čas, pane ministře. Děkuji, slečno. A budu tedy pěkně vypadat na té tiskové konferenci. Až se mi zachce, tak naraz zničím celou zem a ten hňub komisar Žív, ten bude na to koukat. Konec světa bude už zítra, velký ohňostroj zakončí slavnost. Konečně podívaná, jakou vesmír nezažil. Na lístky frontu netřeba stát, uvidíte, že místa bude dost. Slavný konec světa, neplaťte už svoje dluhy, pomni, když už musíš zemřít, že umřeš s parádou. To je senzace báječné, vidíš, že jsem se v tobě nesplet. To je věc, to má přink. Takhle jsem psal za mlada, v době, kdy jsem měl ještě dobré nápady. Největší kachna století. Kachna? To zas ne. To je fakt. No, jak to? To je přece podfukno, ne? Ne, vůbec ne. Chlapečku, nemyslíš si, že ti nalítnu. No tak, jen mluv. Budu mluvit jen v přítomnosti svého advokáta. Vy budete potřebovat advokáta, dobrého advokáta. Prosím, nerušit. To je skandál, rozumíte? Skandál! A poslouchat za dveřmi, to není skandál, komisaři. Pěkné chování. A jak vy se chováte, to je přece hamba. Každá lež vám je dobrá, jen když zvýšíte náklad. Krev a senzace, to je vaše živobytí. Kdyby už nebyly žádné zločiny a vraždy, museli byste si všichni hledat jiné místo. Ale vy také, pane komisaři. Jenže
Naše řemeslo se netýká jen zločinu. Takhle strašit lidi, tomu říkáte řemeslo? Jen počkejte. Počkejte na to, až dokážu, že ten váš článeček, ten váš žvás je jenom pustá lež. Ha, to bude kravál, toto bouchne. Bác! A bude bomba, panečku. Ha. Prosím, usmívat se. Tak pozor. Díky. No prosím, rádo se stalo. Tak na první stránku přes 4 sloupce. To nám zase pěkně zvedne náklad. Pánové, svolal jsem poradu, abych vám sdělil své rozhodnutí. Nože, ty dlouhé dny, kdy jsem byl připoután na lůžku, jsem využil přemýšlení. Mohl jsem důkladně rozvážit celý ten problém. A dospěl jsem k závěru. Došlo tedy k výbuchu. A k výbuchu nedojde tam, kde nejsou výbušniny. Když Fantomas vyhodil do vzduchu redakci, tak Fantomas má pomocníka v tomto našem, zkrátka v našem známém odnovu. Výborně. No, no tak dávajte pozor. A když ho budeme sledovat, tak nám padne do rukou kdopak. Fantomas, to je přece jasný, no. Shledanou. To je blbý vtip. To je nápad. Pitomci, to se podívejme. Však my tě naučíme zdvořilosti, parkant. Doma. Pokazíte. Já jsem komisař Žít. Tak to nám povíš na komisaři. Já jsem komisař Žít. Tak my to všechno pokazíme. To se povedlo. To nám povíš na komisaři. Já nemyslím, že já vám to nakreslím tohle. Ano? Pozor, za chvíli si pro tebe přijde Fantomas. Pozor, za chvíli si pro tebe přijde Fantomas. A vlezte mi na záda. Schovejte si svý blbý nápady pro svý články. Pozor, za chvíli si pro tebe přijde Fantomas. Pozor. Thank you.
Ano, jsem to já, Fantomas. Mou pravou tvář nikdy nepoznáš. Svou masku nehodlám nikdy sejmout. Dovolil jsi o mě napsat článek, ve kterém mě zesměšňuješ. Udělal jsi ze mě přízrak. Pusťte ho. Posaď se. Myslel jsi, že se mi můžeš beztrestně vysmívat? Mám omluvu. Já jsem nevěřil, že existujete. Domníval jsem se, že za mě mluví činy. V reportáži, kterou jsi jen vymyslel, jsi měl tu drzost vylíčit mě jako pitomce. Pomatence, smutného blázna, který se mstí. A já jsem přece povahy veselé. Když náhodou zabijím, tak vždycky s milým úsměvem. Prý chci vyvraždit lidstvo. No dovol. Celé lidstvo. Vždyť jsou to loutky, které hrají divadlo. Lidstvo je úžasně zábavné. No, jak vidím, máte smysl pro humor. Skutečně. Pro černý humor. Vzácná věc. Humor pod maskou. Oh, pardon. Nemám náladu na tvé vtipkování. Zesměšnil jsi mě před veřejností. Ale dokázal jsi mi, že dneska se velký muž neobejde bez tisku. Musíš uveřejnit na první stránce svých novin svou reportáž o mně. Přiznáš se ke svému podvodu? A jestli mě nevylíčíš způsobem, který bych mohl schválit, tak zemřeš ve strašných mukách. Máš na to 48 hodin, abys to provedl. 48? To je málo. Stačí. Ale jak se znovu setkáme? Byl bych raději, kdybychom si napříště dali schůzku. Napříště všechno proběhne hladce, pokud mě ve všem poslechneš. Všechno teď závisí jenom na tobě. Uvědom si, že počínaje dnešním dnem si můj otrok. Miláčku, slyšíš mě? Otevři mi. Ty stůlněš, drahoušku. Není ti dobře? Otevři. To jsem se lekla. Ale co se stalo? Trochu jsem zaspal. Když jsem tě ráno neviděla v redakci, tak jsem se bála, že se ti něco stalo. Volala jsem ti, ale ty si to nebral. Já jsem spal. Tvrdě spal.
Co je ti? Drahoušku, kdyby jsi věděla, jaký já jsem měl hrozný sen. No tak představ si, že... Představ si... Zavřeli mě, prosím. Zavřeli mě. Ještě štěstí se o tom nedozvědí novináři. To bylo tím, že jste nechal doma legitimaci. Znamenitý postřeh. Máte zřejmě talent. Ty troubo jeden! Měl jsem jiný sako! To jste mi měl říct, vole! Ale, pane komisaři... Ne. Doufám, že vám nedali výprask. Chudinko malá, to byl strašný sen. No, měl jsem teda strach, to víš, ten chlap vypadal hrozivě. Máš moc fantazie, až příliš mnoho. Au, toto bolí. Ty víš, že tam máš bouly? Bouly? Bouly jako hrom? Já už vím. Zrovna tam mě praštil pendrekem. Bože, co je tohle? Tak to nebyl sen. Tak to byl on, Fantomas. Kde je tam? Fantomas! Nechoď tam. Prosím tě, nechoď tam. Zavolám policii. Hleď, někdo přeštíp drát. Otevře! Prosím tě, neotvírej. Otevře! Ale říkal jste, že mám 48 hodin čas. Tak je to, já jsem od policie, komisař Žív. Otevřte, rychle, otevřte, rychle. Bravo, komisaři, to jste mě doběhl. Ale vy mě nedoběhnete, pane. Co to děláte, pane komisaři? To je nesmysl. Vážená slečno, dávejte si pozor na jazyk. Jménem zákona vás zatýkám. To je vtip. Ne, myslím to vážně. No tak Fantomas vám na to dal 48 hodin. A nač vám dal tu lhůtu? Co pak máte udělat? Já bych vám chtěl říct... Tak vy tedy vodíte policii za nos. Tak vy se stýkáte s Fantomasem. Víte, co to znamená? Že prostě kryjete zločince, jste jeho spoluviník. Musíte to pochopit. Já to chápu, já... Ale co pak je tohle? Vysvětlím vám to. Nic nevysvětlujte, čistu mi každý troubá, já taky. F jako Fantomas. Ha, to je náhodička, že jo? No my už si tě podáme, mládenče. Odveďte ho. Jděte. Ale to přece nejde, pane komisaři, to je skandál. Vy jste hrubián. No tak, že do toho nepleťte, jo? Ej. Dále, paštička, to je přece pochutnání. No vidíš. No, dám ti napít a najíst, až se mi přiznáš, no. 48 hodin bez jídla ještě nikoho nezabilo, pane komisaři. Že prý je to i zdravé. No tak, měj rozum a mluv. Už celé dva dny mi kladete pořád ty též otázky. Řekl jsem vám všechno, co vím. Ne, už dost, už dost. Ne, už dobře před. Bílé víno je škodlivé na nervy, pane komisaři. A už dost, tak. A teď tě skřípnu. Tak mluv, ten tvůj článek to byla lež, co? Vždyť jsem už řekl, byla to lež. Ty říkáš, že je to lež a každý teď říká, že je to fakt. No, to je fakt. Tak co je fakt, že každý říká, že je to fakt? Ne, ale fakt je, že je to lež. Takže je to fakt, že je to lež? Ale já, bože, tak dobře, řekněme, že nelžeš, tak proč pak tě Fantomas dal dneska v noci uníst, když to byla lež? No přece právě proto, že jsem lhal. On lže! Kdy vlastně tvrdíte, že jsem lhal? Když jsem říkal, že jsem lhal, nebo jsem lhal, když jsem říkal... Už dost! Teď mlč! No počkej, poslouchej mě. Já si vyprošu, abys mě vykal, chci říct, já si vyprošu, abyste mi tykal, ty mi dost. Poslyšte, ten člověk je zřejmě vyčerpaný. Není už schopen logicky myslet. Proto budem pokračovat ve výslechu zítra ráno. Tak pánové, odveďte ho do jeho celi. Má poklon. Teď, když to začalo, tak já tu hníju. Není to pech? Neměj strach, spolehni se na mě. Já ti naškrábu článek přes celou první stránku. Fantomas bude nadšený. No a jinak můj přítel doktor Komper tě už z toho dostane. Tak nashledanou. Dejte pozor, už jde. Fantomas.
Fantoma se dočista zbláznil. Pařížský kurýr, prosím. Oh. Taxi! K redakci pařížského kurýru. Tohle mě jeďte za ním. Dělejte. Tohle byla sabotáž. Co to má být? To nám proved Fantomas? Běžte ho nema, sežeňte taxíka. Tady žádné taxíky nejsou. Fouk, sežeňte mi něco. Hned no, sežeňte taxíky. No. Sežeňte taxi. Fantomas bude nadšen. Co to znamená? No co je to? Kam mě vezete? Tak co to má být? Posaď se. A vy můžete jít. Tentokrát si to vážně přehnal. Já vám to vysvětlím. To jsem nebyl já. Já to nepsal. Nepřišla byste laskavě sem, má milá? Rád bych vám představil našeho hosta, právě se dostavil. Já tě za trest nyní donutím, abys se mnou spolupracoval na díle zcela mimořádném. Na čem? Vrchol všeho. Nový robot, kterého nyní dokončím. Kde to skvělý otrok. Chybí mu jen mozek. Spokojím se s tvým. Velká čest. Ale vážně, našel byste lepší. Skromný a přitom inteligentní. My spolu velmi mnoho dokážeme. Konstrukce robota se teď podaří. Jen žádný spěch. Byla by to škoda uspěchat takový vynález. Ne, nemusíš mít starost. Mně se zdaří všechno, do čeho se pustím. To je Lady Beltemová, věrná spolupracovnice a člověk, který je mi vždy nápomocen. Velice... jsem potěšen. Byla ženou lorda Beltema, pokud byl ještě na světě. Lord Beltem? Jeho mrtvola se našla v kufru. Ovšem. Takže vy jste ho... Ano, já. Určitě si budete výborně rozumět. Děkuji vám, drahoušku. Že je to opravdu skvostná vdova. I krásná a půvabná. Ďábelsky krásná. Ano, prostě ideál. Jedinečná žena, jež má všechny chyby. Lady Beltemová jistě pro tebe bude dobrou hostitelkou. Ano, ale proč? Někam odjíždíte? Jedu jen nakrátko. Chci tě kompromitovat před celou naší veřejností. Ti, co máš rád, tě zavrhnou. A zpráva o tvé smrti bude pro ně jen úlevou. Já z tebe udělám krvavou příšeru. Ale jak? Provedu pod tvým jménem a s tvojí tváří. Zločin, jaký svět neviděl.
To tajemství si odneseš do hrobu. Nejnovější z mých vynálezů mi umožňuje dokonale napodobovat lidskou tvář. Provedl jsem většinu svých zločinů pod maskou těch, jež jsem zavraždil. Tady máš na ukázku několik mých výtvorů. Přivlastnil jsem si podobu těchto osob tak, jako si přivlastním tvoji. A pokaždé jsem zanechal otisky prstů stejné jako od oné osoby. A hlavně, nepokoušej se uprchnout. Fotoelektrické buňky by tvůj pokus odhalily. A kdyby snad se schoval hrubě, stačí pokyn Lady Beltemové a stráž pak s tebou zatočí. Můžete jít. Máš tu televizi, abys viděl, co provádíš. Naschledanou. Teď o tobě bude mluvit doslova celá Paříž. Komisař Žív provokuje Fantomase. Pokusí se zločinec ukradnout na přehlídce kolekci briliantů. Komisař Žív provokuje Fantomase. Kavárny a zaujmou místa. Za malou chvíli začínáme. Uvolněte příjezd! Rychle, rychle, rychle! Rychle! Už jsou tady. Dámy a pánové, ustupte, prosím vás. A to odhrte. Netlačte se. No co pak to děláte? Ustupte, prosím. Díky. Prosím, slečno, váš snoubenec vás volá k telefonu. Můj snoubenec? Váš snoubenec. Jste přece fotografka pařížského kuríru. A můj bože. Poslyšte si. Víte, kam se má skřínka uložit? Ano, prosím, ano, ano. Dobrá. Tudy. Dobrý den, pane komisaři. Prosím. Jsem generální tajemník svazu klenotníků. Ah, no tak poslyšte, je buďte klidný, ty klenoty vám uhlídáme. Pevně doufám. Položte ji na stůl. Tady, pane komisaři, račte dál. Děkuji, až po vás. Dobře.
šéfredaktor Šperky už jsou tady. Dobře, omluvte mě, laskavě. Samozřejmě. Toto jsou všechny šperky, které dal Svaz klenotníků k dispozici, pane komisaři. Oh, ty jsou báječné. Víte, ale to má cenu stovky milionů. Spíše několik miliard. Bravo, bravo, komisaři. To je past na Fantomase, jestli si troufne přijít. Já vám něco řeknu. Tentokrát už nám nemůže uniknout. Ah, vy jste policejní genius. Ha, to tady jsem. Jste připraveni? Ano, pane šéfredaktore. Dobrá, naprosto. Tak tady začneme. Už budou dámy oblečeny? No, už za chviličku. Dobrá. Nechte se obtěžovat. Ty! A už jedem! Žádný strach mi nedám, střežím vás. Ale pane komisaři, to nejde, pane komisaři. Vážený pane ministře, dámy a pánové, věřte, že je pro mě velkou ctí, že jsem směl uspořádat tuto velkolepou přehlídku, na níž má patronát Francouzský svaz zlatníků a klenotníků a naše chvalně známé noviny Pařížský kurýr. Dajte pozor. Dávejte pozor. Nejelegantnější manekýnky Paříže vám nyní předvedou řadu nejkrásnějších šperků nové sezóny. Tomáš, navleč si ho po cestě. Tak číslo 5, prosím vás. Přineste mi ten můj náhrdelník. Pětka, tady máš náhrdelník. Dělej. Ty musíš jít jako první. Tomáš, tak? No, výborně. Několik málo okamžiků budete moci obdivovat nejkrásnější výtvory na nejkrásnějších stvoření. Uvidíte samé úžasné modely, no opravdu. Kdo je to ten fousatej? Tamhle. Nádherné, jedinečné. Ne, to se mi obzvláště podařili, dámy a pánové. Nebudete zklamáni, to to musíte vidět, nezapomenete. A potom ty manekýny, které jsem vybral pro dnešní přehlídku. Ty jsou prostě úžasné, ta elegance. Ta prostota a přitom dokonalost, ty jsou prostě nádherné, to nemůžete vidět nikde jinde. No ano. Ano, ne, co jsem chtěl říct, no ano. Tak, pojďte, drahá přítelkyně. A myslíš, že to bude dnes zajímavé? Dámy a pánové, začíná přehlídka. Račte zaujmout vyhražená místa po obou stranách našeho pódia. Děkuji.
číslo 21. Vracím vám číslo 7, dejte mi číslo 12. Co pak je jim? Mně se chce spát. Odevřte! Co to má znamenat? Vyrazím dveře. Zkuste to vyjít. Jo. No tak! Běž! To byl Fantomas! Odevřte! Tam to spočítám! Věď! Pojď! Vyrazte poplach! Jaký poplach? Počkej. Hop.
Dostanu tě živého. Eliša. Hop, a je to. Ještě dostanu tě. Fantomasi. Dostanu. Ajmo, tě dostanu. Už tě mám. Už tě mám. To ti přijde draho, Fantomasi. Moc draho. Nebo... Zastavte! Zastavte to! Zastavte! Zastavte! Tak zastavte! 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 Dostanu tě, Fantomasi, dostanu! Překvapujícímu odhalení. Já už vím, kdo je to Fantomas. Zde vy jste pravou tvář zločince. Ano, ten redaktor s Fantomasem jsou totožní. Už je blízko náš cíl a zakrátko ho zaskneme. Pokud jde o snoubenku pana redaktora, domníváme se, že byla spolčena s Fantomasem. Neb i ona velmi záhadně zmizela. Takže z toho vyplývá asi logicky, že už nám nic nezbývá, než ho zatknout. To se povedlo, že? O svou snoubenku nemusíš mít starosti. Je v naprostém bezpečí tady, v nejkrásnějším pokoji zámku. Chtěl bys ji vidět? Máš dobrý vkus. Samozřejmě musí si zvyknout na nové prostředí. Ale je půvabná. Odtud uvidíš, jak se jí budu dvořit? Jestli si to vykládám správně, vy mi tedy chcete svádět moji snoubenku. Pravděpodobně. A nezdá se vám, že takové chování, o němž mluvíte, může být urážkou Lady Beltemové? Nehodlám ji o tom informovat. Chápej mě. Zjistil jsem, že jsem v podstatě romantická duše. Já chci být milován tak, jako jsi ty. A nijak nespěchám. Tohle vám nevíde. Nikdy vás nevyslyší. Když jde o ženu, nikdy se nemá říkat nikdy. Vidíš, jak je teď šťastná.
Nyní je už pod vlivem mého elixíru štěstí. Kdo poznal květy zla, má rád květ mladosti. Ta dívka plná půvabu bude mou milenkou. Ještě se podívám na toho tvého komisaře. Ten pitomec o mně mluví způsobem, který se mi vůbec nelíbí. Už je nezbytné, aby ho vyřídil. Fantomas! Zase Fantomas! Pořád Fantomas! Pořád jen Fantomas! Poprvé máme spousty svědků, pane komisaři. Tak dejte zatknout. Co s toho mluvím, dejte je vyslechnout. Už se stalo, už se stalo. Takže? Prošel, Hermot! Jste si úplně jist, pane komisaři, že to byl opravdu ten redaktor tam na té střeše? Děláte si ze mě blázni, nebo jsem blázen já? Promiňte, pane komisaři. Žádný promiňte, tak co? Při tom novém zločinu všichni svědkové udávají zcela jiný popis. Všichni. Co, oni blázni nebo já? Okamžitě dejte pořídit schematický portrét, rychle, šup! Schematický portrét! Ne, tak zavolejte okamžitě všechny svědky. Už jsem mi dal zvolat, pane komisaři. No tak ne, tak pokračujte, ať už to máme z krku. Prosím. Sedi si tamhle, Miláček. Dámy a pánové, račte se posadit. Zkusíme sestavit schematický portrét zločince. Tady na plátně se pokusíme složit Fantomasovu tvář, tak, jak ji znáte vy, podle údajů, které nám poskytnete. Prosím, abyste se plně soustředili. Zhasněte. Projekce. Začínáme. Tak napřed oči. Poznáváte tyto oči? Ne. A ústa. Poznáváte ta ústa? Ne. Prosím, pane komisaře. A vlasy. Poznáváte ty vlasy? Ne, nepoznávám, to ne, ne. A nos, poznáváte ten nos? Ano. Já, no, nevím, ale... Ne, prosím vás, utište se trochu, začneme znovu od začátku. Tak napřed vlasy. Ne, to nejde. Ten člověk měl vlasy krátké. Ano, a byl už trochu plešatý, že? Ano, byl plešatý, já si to pamatuji, byl plešatý, ano. Ano, to by mohlo být, zrovna tak. Ano, to je ono, ano, ano. A nos? Ne. Je delší. A taky tlustší. Ne. Ne. Ústa. Ne, ústa měl ten čistě. Ano, tak ne. Ne, ne, ne.
Ano, to jsou šávy! Ústa surovce! Co oči? Ticho! Co to je? Co to má znamenat? Vy jste se proti mně spikli. Jsem vám prospí. Vy pak jste ty lidi sebrali. Blázinci, tenhle blbý vtip vám neprojde. Dám to vyšetřit, vyklidit sál. Odem, tempo! Poslyšte mě dneska nějak špatně, tak jestli chcete, budeme pokračovat ve vyšetřování zítra a já si zatím půjdu lehnout. Komisař je moc divný. Taky se mi zdá. Moc divný. Co se tady děje? Ano. Děkuji, dovolíte? Ano, prosím. Prosím, děkuji. Dovolíte? Ano. Ruce vzhůru. Rychle a mlčet. Prvního, kdo sehne, odstřelím. Teď nikdo nesmí odtud. Pěkně tiše tady počkejte, až sem přijde policie. Jistě to zas provedl Fantomas. Musíme to ohlásit panu komisaři. On to nebere? Ne.
To se moc divím. Přece nám říkal, že jde domů. Zavolejte pohotovost. Prosím. Leone, pojedeš se mnou. Určitě se mu muselo něco stát. Ano. Pojďme. Podívejte, co jsem našel pod schody. Podivné. Mně se to nějak nezdá. Nějak se tam dostaneme. Jste tady hodně dlouho, ale to je od vás špatný vtip, mládenci. Nejste nám měsíční, komisaři. Já vám to vysvětlím, budete se spát. Vy ne, až se dozvíte, že Fantomas právě přepad hernu. To není možný. Otočte se, otočte se a jděte pryč. Okamžik ticho, prosím. Dámy a pánové, nyní přikročíme k rekonstrukci činu. Je tu pan komisař Žív. Tak dámy a pánové, co pak se tu stalo? Dostanete jíst, až se přiznáte. Ale Míšo. No vás nejsem Míša. V době loupeže pán spal. Samozřejmě, neslyšel zvonit telefon. Přece víte, že jsem si dal do uši vatu. No tak, vatu, no samozřejmě, na to jsem zapomněl. A co váš pantofel? Když jsem vám řekl, že jsem ho vyhodil oknem. Ovšem, ovšem, přece pantofle, ty jsou na to, ovšem, že. Když nějaký chlap mě zbudil, jak mě pod oknem turoval motor. Nežaňte, no tak, no tak pán neslyší telefon, ale za to slyší motor. Když jsem vám to už vysvětlil. No to se ví. No to se ví, nešel se pán náhodou projít v noci, aby přepad hernu. Pítom šedem. Pozor, pane komisaři, to je urážka úřední osoby při výkonu funkce. Jednali jsme přesně podle vašich příkazů, našli jsme otisky prstů. No a? Ha? Jsou to vaše. No tak je to jasné, jako násobilka. No tak tedy vědecky dokázáno, že jsem to já musím být Fantomas. Měli nápad, jsem to já, ano, je to jasný, já jsem Fantomas. Koukněte se na mě, já jsem Fantomas. Probuď se. Co je? Kde to jsme?
Já nevím. No tohle. Čí je to auto? Kde jsi vzal to auto? Nemám tušení, co se vlastně stalo. Snad si usnul za volantem. Mě brní hlava. Ale vypadáš líp než včera. To se stvářil moc divně. Hlavně, když jsem zase s tebou. Ale co se to dělo se mnou? Fotografovala jsem na přehlídce šperků a pak už si nemohu vzpomenout, ale vůbec na nic. A pak jsem byla s tebou v té helikoptéře. Se mnou? Jasně. Ty máš taky nápady. S tebou se fakticky člověk nenudí. Už to mám. Dali nám nějaké drogy. Drogy? Ano, pak ti to vysvětlím. Elixír štěstí, ano, ano, tak to Elixír bylo. Štěstí? Ty si vážně cvokt. Ale co je tohle? Heleď! Lady Beltemová, pustila jsem vás na svobodu. Rychle zmizte a nepokoušejte se nikdy rozumět ženám, Lady Beltemová. Tak když nám dali auto, můžeme zmizet. To je poprvé, co mi ženská žárlivost pomohla zachránit život. Nechval dne před večerem, v ženách se nevyznáš. Děvka, nefunguje brzda. Nedá se s tím nic dělat. Je rychlostní skříně zničená. Já dávám. Vidím tam dobře. Zatáčka. Pořádná. Zatáčka. Pozor. Blázni, nedrž se mě. Prosím tě, pust mě. Mám strach. Zatáčka, samá zatáčka. Pozor, teď to přijde. Pozor, drž se. Je hrozně zlé.
tak vidíš. No. Měli jsme štěstí, miláčku. Poslyšte to, sová je blbý vtip. V životě jsem se tak nenasmál, jako právě teď. Takže Lady Belhemová vás propustila z toho zámku, protože žárlila na vaší snoubenku. Správně. A abychom je neudali, měli jsme se zabít ve voze, který neměl brzdy. Máte bujnou fantazii. Ale ta žena byla stvůra. Mlče už. Co říkáte o Fantomasovi je nesmysl. Ale proč pak? Protože Fantomas je tady. Já jsem ho zatkl. Máte smůlu. Je zatčen? Smím se vás zeptat, kdo to je? Komisař Živ. To jsem netušil. To jste mohl tušit, když jste jeho společník. Tak společník? Ovšem, že má dráha, to přece dá rozum. Zapište, že se přiznal. To přestrojení, falešné otisky, no, že mě to hned nenapadlo. Bylo to docela prosté. Bylo to prosté, ale vyložte tu nějakému policajtovi. Pojďte. Kam nás vlastně vedete? Hele, koukejte poslouchat a na nic se neptejte. No tak, no, pojďte. Někam nás vezou. To teda nevím. No jak to? Guillotina už dávno vyšla z módy, mám pro vás lepší smrt. Mějte chvilku strpení. Dva mozky se budou hodit. Co pak to říká o těch mozcích? No, on vám to vysvětlí. To se budete divit. Vystoupí, tady se přesedá. No tak dělej. Les. Takhle jste tam. Jeď. Chovají se aspoň klidně? Nemůžu si na ně stěžovat. Za celý den ani nepípli. No to mě podržte. Fantomas nám utekl. Cože? Terry? Oba. To není možné. No tak vida. Uvažme to. Prosím, ale hodně rychle. Jde jim teď o život. No samozřejmě. Za prvé, svědectví starého dozorce. Říkáte, že jsou v maskách. Vizitka od Fantomase. Celkově všechno vychází tak, že jsou nevinní. To také jsou. Ale to je katastrofa. Když si pomyslím, že jsem zavřel komisáře do basy. Od včerejšího večera budou pěkně daleko. Už byste měl zatknout pravého Fantomase. Ovšem, vždyť vy máte pravdu. Hned se do toho dám. Nařiďte okamžitě silniční kontroly. Dostanem ho. Dostanu ho. Dostanem Fantomase. A já se o to také pokusím.
určitě tamhle to auto. Oni už nás našli. Jsou v tamhle té helikoptéře. Vážně? Zastavte! Střílejte na ně! Jsme tak rychle, střílejte! Střílejte! Jedou za ním četníci. Leďte tam, leďte tam. Nemějte strach, vůz má pancéře, neprůstřelná skla a speciální pláště. Já počítám se všemi možnostmi. Vem si ho na starost. Ten chlap mě zasáh. Aspoň se příště nebudeš nahýbat z okna. Sem. Stražmistře, jsem komisar Šíf. Sundejte mi pouka, komisar Šíf. No tak hop, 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 hoďte sebou. No, tak si pospěšte, sundejte mi pouka. To dělejte. Výborně, výborně. No, díky, já teď náramně spěchám. Co vlažíte? Motorka. A jo, aj, tak rychle. Promiňte. Horem, horem, horem. Tak dělejte. Horem. A. A rychle! Rychle! Rychlejc! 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 Rychlejc!
Slychaj. Podívejte se. Tamhle je. Tamhle dole, tam. A teď pozor, jeden z kopce, komisaři. Taky na koni. Au. A však my ho dostaneme. Skočte! Onem! Tak prosím, madam, 40 franků. Dobrá. To je můj vůz, ukradli mi můj vůz. Ten pas vám je nepřijel. Ale kde pak vůbec ne? Co to máš znamenat? No pojďte, nastupte si, jedem, honem. No to je on. No tak, pojďte. Tak a tam.
Ale co to auto, vy jste ho ukradl? Jenom nemějte strach. Vlastně to máte pravdu. No tak, tempo, tempo. My ho teď musíme předhonit. Rychlejc! Tamhle je! Tamhle je! Přímo na lokomotivě! Přidat! Rychle! Tak tempo! Víc! Víc! Koleje zajímají doleva. Tak co teď? Tak co teď? Pojedeme dál a uvidíme. Ale my přece musíme zahnout. Aha. Povídám zahnout. Zahnout, zahnout, to mám jít přes pole. Akce probíhá podle plánu. Volám k sobě Chriscraft, čekám na vás v přístavišti Pláž na čtverci 20. Čtverec 20, rozumím. Budu na místě včas. Tamhle někdo utíká. Honem, musíme ho dohonit. Určitě běžel na pláž. Ručím za to, že utíkal k moři. Honem, jeďte! Pozdě! Helikoptéra! Koukněte! Vidíte? Támhle jsou. Na pláži, támhle. Mávají na nás s honem přistanem. Musíme přistát. Rychle! Sláva! Viděli nás! Viděli nás! Aha. Tamhle to je on, dole na té lodi. Vidíte ho? Chytneme je, tempo, tempo. V
Prima, prima. Co to děláte? Snezu k ním. Tamhle jsou, tam. Zastavte to. Já slezu. Ale kousek níž. Dolů. Ještě majnkej, ještě kousínek majnkej, no. Jdem za kurá, otevřte! Jen počkej, chlape. Jeloškej. On je tam? Ponořit se? Ponořit se, hloubka 20 metrů. Ono se to potápí. Už jsem ve vodě. Podápí se to. Pomožte mi. Honem, pomožte mi. Koukněte. Nesám. Nesám. Pojďte. Pomožte. Tak nesám. Já se utopím. Já se utopím. Já to již neumím plavat. Já jsem uměl plavat, když, ale už jsem to zapomněl. Já nevím, čím to je, ale já už plavat neumím. Pomoc, já se utopím. Poslal jsem helikopteru pryč. Já se utopím. Já se topím. Klid.
Klid. Dobím. Podívejte se tamhle. Podívejte se. Ať nevidím. Miláčku, už jedu. Já se dobím. No tak, komisaři, jenom kuráž. Podejte mi ruku. Vylezte. Tak honem. Až po vás, pane komisaři. Ne napřed mi, a pak mě vytáhnete. Dělejte. Podejte mi ruku, komisaři. Vylezte. No, a teď. Já nevím. Ne, ještě není konec. My tě najdem, fantomasi, a tentokrát nám neutečeš. Já tě potrestám. Osobně.